poslední sloka. Když novinky mi sděloval u dveří do ložnice. Teď něco? Křídla jsem uchoval. Pak křídla jsem uchoval. Tak křídla jsem mu uchoval. Uchoval. Amen. Ano, tak. Křídla. Já se omlouvám, já nejsem kriolog, ale možná, že to je dobrý začátek, protože, jak se říká, lepší je někdy historka než píseň sama. Já jsem jediný patrně člověk, který strávil s Karlem Krylem jednu noc pod jednou peřinou v nevytopeném baráku 35 km za Prahou a diskutovali jsme celou noc, drkotali jsme zubama a on říkal, víš, já bych mohl zatopit, ale kvůli tobě to ne, to nestojí za to. Celýho kostela krabici zkusem míla. Přinesl jsem si anděla, polámali mu křídla. Díval se na mě oddaně, já měl jsem trochu tému. Tak vtiskl jsem mu do dlaně lahvičku od parfému. A proto prosím, věř mi, chtěl jsem ho žádat, aby mi mezi dveřmi pomohl hádat, co mě čeká. Ale mi nevede, co mě čeká. Ale mi na vojáky, do tváře jsem mu neviděl, pokoušel se jí schovat, to asi ptákům záviděl, že mohou poletovat. A proto prosím, věř mi, chtěl jsem ho žádat, aby mi mezi dveřmi pomohl hát. Ze starý nábojnice a tak jsem pozbyl anděla, on oknem uletěl mi, však přítel prý mi udělá novýho z mojí helmy. Tak prosím, chtěl jsem ho žádat, aby mi mezi dveřmi pomohl. Amen.